Game Awards 2018. Am I ready for the Game Awards? No. Byl to již čtvrtý ročník těchto herních Oscarů. The Oscars should f*** themselves up. This is the sh-. I'm telling you, this is the real sh-. My si taktéž údajně můžete cenu jednoduše koupit. For trending gamer, Greg Miller. I am a duly elected representative of you, the gamers. A přesně tady náš příběh začíná. Protože mimo marketáky, kteří omylem nazývají své zákazníky losery, nebo sledování out of touch product placementu, si tu hlavně představují světové premiéry nových her. A jedna z těchto odhalených her byl Atlas. Masivní multiplayerové RPG zasazené do pirátského světa s fantasy prvky. Až 40 000 hráčů na jednom serveru. MMO for 40,000 concurrent players in the same environment. Masivní PvP bitvy. Možnost postavit vlastní lodě, bohatá flora a fauna a hluboký systém tvorby vlastní postavy. Ani Todd Howard by nedokázal přijít s tak ambiciozními sliby. Who's laughing now? Hype začínal dosahovat enormních rozměrů. Před všemi stál tento trailer, který sliboval dechberoucí zážitky. A jelikož ve světě existovaly jen tři dobré pirátské hry, nenašel by se lepší čas, kdy vyjít na trh s pirátským survival fantasy MMORPG. Ale ne všichni vzhlíželi na tuto hru optimisticky. Našla se hrstka lidí, kteří dokázali prokouknout přes sliby o 40 tisících hráčí na jednom serveru a hlubokým character creatorem. Protože ta největší rudá vlajka nám všem visela od začátku před očima. Vývojáři této hry, studio Wildcard, které před touto hrou mělo už na triku Ark Survival Evolved. Při vydání to byla hra plná bugů, která přišla na svět při vrcholu žánru survival her. Rychlý pohled na ostatní hry tohoto žánru vám okamžitě potvrdí, že ten opravdový survival aspekt je položen na vývojáře těchto her. A nebo byl to test pro vývojáře, jak dokáží průměrného early access hráče rozptýlit na 2 hodiny, aby mu možnost refundu zmizela. Slovy studia Wildcard. Snažíme se přinést AAA kvalitu do indie sféry. Tehdy možná tyto slova postrácela jakýkoliv smysl. Ale když se na ně podíváme z dnešního stavu herního AAA průmyslu, dalo by se říct, že se jim toto definitivně podařilo. Ale stále se ti více optimističtí hráči dokázali povznést nad situací. Přeci jenom to, že jejich první MMORPG Survival Dinosaurus Simulator nepřistal zrovna nejhladčeji, neznamená, že se nepoučili. Nakonec se jim podařilo opravit nějaké ty nedostatky a přinést jakž takž funkční produkt. Snad to tentokrát bude jiné, že? Datum vydání již bylo na dosah, ale náhle přišel rychlý odklad. Oh, další odklad. Ale tentokrát dostanou streameři Early Access. Tohle byla velká chyba. Protože teď jste mohli tuhle katastrofu sledovat živě. A řekněme, že se hra trochu lišila od slibované verze. Pojďme to projít. Hluboký character customization. 40 000 hráčů? No, technicky zde může být 40 000 hráčů, ale celý herní svět je rozdělený na mřížky. A v každé individuální mřížce může být pouze 100 hráčů. Ale i tak budete mít štěstí, pokud se vůbec na serveru udržíte, protože ani těch 100 hráčů jejich servery moc dobře nezvládaly. Kvalitní voice chat. Forsen gameplay, který se asi jako jediný při hraní této hry je párkrát usmál. Pirátská hra, ve které nefunguje voda. Masivní PvE bitvy. What the fuck is that? It's a shark, dude! Bezkonkurenční level design. Fuck, I'm stuck. Hluboké survival mechaniky. Jak vlastně vypadá early game tohoto ohromného pirátského dobrodružství? Budete na odlehlém ostrově sbírat bavlnu. Konečně můžu zažít horory cukrového průmyslu v Karibiku. Ale to stále není všechno. Co třeba hlavní menu hry? Přeci nemohli zkazit tu první věc, kterou hráči uvidí. Jo, takže oni vlastně jen převzali menu z Arku a trochu ho změnili.
Recyklování asetů není nic nového, ale aspoň by se mohli ujistit, že se nemůžete proklikat do toho starého menu z arku. Po všech těch bugů, divných designových volbách, tu na nesebrané bavlny, nestabilních serverech a nefunkční vodě, si Atlas nestihnul ani chvilku oddechnout. Hráči se totiž museli mimo 7 tornád a level 150 vlky. Please! Stop it! Why is there 150 wolf? Začít vypořádat s kamikaze útoky. Jo, slyšeli jste správně. Můžete si prostě v klidu plout a najednou vám to do lodi napálí letadlo. Jak se jim sakra tohle povede? No, v rámci prezentace flexibility herního engineu pro moderskou komunitu představovali vývojáři, jak můžete do hry jednoduše přidat věci jako letadla a tanky. A hackeři je prostě začali spavnovat. A tak se ve hře začaly všude vyskytovat tanky z první světové války, kamikaze piloti a tahle herní adaptace Moby Dicka. Vývojáři už tragicky nevěděli, co dělat, a tak oznámili první rollback. Takže nedej bože, že jste za tu dobu už měli rozjetou nějakou alianci, vybudovanou solidní loď a základnu. Gratuluji! Teď to všechno budete dělat od znova. Sice jste vyřešili problémy s hackery, tím, že se víceméně zdecimovali servery, ale mimo ztracený postup hráčů se jí podařilo poškodit databáze hráčských frakcí. A tak se v některých případech stalo, že hráčské aliance neměly vlastníky a vlastně ani ne administrátory, takže hodně štěstí s děláním čehokoliv. Přirovnal bych teda stav Atlasu jako k lodi, která se právě potápí, ale její posádka je stále v pořádku. Nyní na otevřeném moři v záchranném člunu. Ale zrovna když všechno začíná vypadat dobře, tak se na obzoru objeví další masivní problém. Tisíce čínských hráčů, kteří se připojí na evropské a americké servery. To snad není žádný problém, ne? Bohužel. Opak byl pravdou. Atlas se stal terčem čínských hráčů, který měli jediný cíl. Zlikvidovat každého, kdo není součástí Čínské lidové republiky. A šlo jim to fakt dobře. Zatímco evropští a američtí hráči mezi sebou bojovali, čínští hráči společně jako nepolevující horda kompletně vytěžili všechny suroviny z každého ostrova. Celý Atlas subreddit byl plný varování o těchto čínských hordách, které nemilosrdně zabíjeli nové hráče a vypalovali jakékoliv stavby a lodě, které měli tu smůlu je potkat. Za sebou zanechávali jen zkázu a destrukci. A tak, v této těžké hodině, se všichni zbylí hráči z celého světa spojili. S jedním cílem, odvrátit tuto rudou hrozbu. Atlas subreddit teď sloužil jako základna pro hráče, kteří chtěli proti Číně bojovat. Atlas vám totiž dovoluje importovat obrázky na plachty vašich lodí. A tak se zde organizovali hráči a sdíleli své vlajky a plachty, aby se později na moři poznali. Americké vlajky Dalai Lama a Liberty Prime se staly neoficiálními maskoty tohoto hnutí. Ale to je vůbec neodradilo. Pro průměrného amerického hráče toto sloužilo jako druhý Vietnam, kde už i křoví mluvilo čínsky. A co bylo horší, stále se jim dařilo kompletně ničit všechny ostatní. Hlavně díky tomu, že hrají na amerických serverech a tím pádem mají vysoký ping, čímže pro všechny ostatní velmi těžké je trefit. A tak se jim stále dařilo dominovat PvP, ať už se to ostatním líbilo nebo ne. Čína byla jednička i v něčem jiném, než ve znečišťování životního prostředí. Už to bylo tak špatné, že mnoho hráčů prosilo vývojáře, ať zabanují všechny čínské hráče, nebo ať jim aspoň dají vlastní servery, odpojené od zbytku světa. Slzy amerických hráčů jen sloužily jako motivace pokračovat dál. Ale netrvalo dlouho, než se situace vymkla trochu z ruky, protože nemalá část hráčů to vzala trochu daleko. A místo jen neškodných mímů začínají podstupovat trochu drastičtější kroky. Mimo to, že začali věšet kostry svých nepřátel na své lodě a základny, také začali kompilovat seznam slov a frází, které když použijete v blízkosti čínského hráče, vyústí v to, že jim čínská vláda odpojí internet a v některých případech je může i vyšetřovat policie. Mezi válkou s Čínou, nefunkčním herním světem a hackeři, kteří spamují do global chatu a dáte odběr PewDiePieovi, to nevypadalo s Atlasem moc dobře. Hráči začali hru hromadně opouštět. Rychlý pohled na Steam Charts vám ukáže, že se 40 000 hráčů na jednom serveru již nepotká. A proč by taky jo? S otevřeným světem, který je sice velký jako oceán, ale hluboký jako louže. Ano, oni na jeden grid klidně copy-pastenuli stejný ostrov 4x a tohle udělali pro půlku mapy a pak ji jednoduše zrcadlili. Pojďme to zrekapitulovat. Mělký otevřený svět, který vás po chvilce omrzí. Progression systém, kde veteráni mají ohromnou výhodu nad novými hráči. Kombinace mnoho elementů, které spolu prostě nefungují. Atlas měl všechny příležitosti k tomu se stát ohromným úspěchem. Ohromný hype před vydáním, zajímavá premisa a neexistující konkurence na trhu. Ale ve finále mu chyběl jeden důležitý aspekt. Kompetentní developer. Třeba po letech se někdo najde, kdo udělá pořádnou multiplayerovou pirátskou hru. První quadruple A videohru, která všem vytře zrak. Six faces! Are you telling me after 8 years of development you're gonna give me a choice between six faces?
is a 3! A 3 out of 10! Děkuji vám za dokoukání tohoto videa. Původně mělo vyjít mnohem dřív, ale víte, jak to je. Život a tak. Každopádně jsem zpět, takže pokud chcete podpořit moji další tvorbu a tento kanál, dejte like, komentář a odběr. Určitě nezapomeňte zapnout zvoneček, protože tu za chvíli budou další, ještě větší a lepší videa. No nic, uvidíme se u dalšího videa za měsíc.